dámy a pánové, a vítám vás u premiérového prvního dílu nového pořadu Nejvyšší převod. A co vás tady čeká? No, budeme se většinou zaměřovat na novinky, které se naskytnou v oblasti automobilismu. Podíváme se taky s naším hostem na trať, kde se zajede čas s autem za rozumnou cenu. Zkusíme si nějaký ten závod v singleplayerovém módu Gran Turismo Sport. Následně stejný vozidlo, s kterým pojedeme závod, vememe na naší trať, kde ho otestujeme a zajedeme s ním časovku. A k tomu všemu nám náš host dá i takový menší rozhovor a trošičku ho vyspovídáme. To jsou věci, na které se můžete těšit a záleží jenom na vás, jak to všechno bude. Doufám, že se těch 45 minut budete bavit a že projevíte zájem i o další díl. A budu tak moc uveřejnit i druhý díl, který v tuto chvíli začíná vznikat. Připravuju ho a záleží jenom na vás a vašem ohlasu. Zda druhý díl bude uveřejněný, anebo tahle série, tady toho pořadu, skončí hned s jeho příchodem u prvního dílu. Já doufám, že se bude dařit a že se budete bavit. A v tuto chvíli nezbývá než popřát, abyste si to užili, abyste těch 45 minut měli strávených příjemně, pobavili se, dověděli se nějaký novinky a nebyla to pro vás jenom nuda. Takže pojďme na to, pojďme se vrhnout rovnou na novinky. A my se vrhneme rovnou na novinky ze světa závodů, ze světa závodních her a ze světa motorismu. Harley Davidson, největší ikona, co se týká motocyklů, známá taky ze závodů motorek na hliněných oválech. Tento rok vstupuje premiérově do závodu nejednostopých vozidel. Bude se jednat o závody elektronických vozidel, o šampionát elektronických monopostů a Harley Davidson to opravdu zamýšlí vážně. Harley Davidson už dříve, v roce 2018, oslovoval jezdce a začal budovat novou generaci. S tím, že Harley Davidson začíná přemýšlet trošku zeleně, jsme již seznámeni. Jenom si tak trošku říkám, aby nám jednou Harley Davidson nezezelenal natolik, že nám namísto krásných, na pohled nádherných motorek, které jsou určeny především na výšky, nepředstavil jenom šlapací kolo. Pojďme dál. Kvapem se nám blíží léto a Formule 1 je v plném proudu a stejně tak nezahálí ani výrobci her, kteří nám servírují hry pomalu každý měsíc. A stejně tak se blíží vydání dlouho očekávané Formule 1 2019. Co k tomu říct, většina takových ročníků, ať už se odvíjí od FIFA, od NHL, F1 a tomu podobné, tedy hry, které vychází rok co rok, málo kdy nabídnou nějaký nový obsah. F1 2019 na to jde jinak a nabízí hned více zajímavostí. Jednou z zajímavostí, kterou jsme si mohli všimnout už při prvním traileru, který zešel a objevil se na internetu, je možná očekávaná Formule 2, šampionát Formule 2 v této hře. Bylo by to rozhodně zajímavý tah, měli bychom možnost zajet si nejen šampionát Formule 1, ale také šampionát Formule 2 a co víc, mohla by tam přijít ta možnost, že byste se třeba museli v kariéře propracovat z jezdce Formule 2 na jezdce Formule 1. Určitě zajímavý koncept, který by spousta hráčů uvítalo a uvidíme, jak se nakonec s tím samotný Codemaster, jak se on sám s tímto problémem vypořádá a jak se k tady tomu postaví. To byla taková první ukázka, co nám jakoby trošku nabídl ten trailer, jelikož jsme si mohli v tom traileru všimnout, i když ve tmě zahaleném monopostů s tou typickou ploutví, která je typická pro monoposty Formule 2. Každopádně další velkým lákadlem, které teďka představila F1 2019 a s ním Codemaster v dalším traileru, v dalším oficiálním traileru, který vypustili, je zajímavý souboj legend, a to přímo Artona Senny
a Alana Prosta. Tyto dvě postavy podle traileru vypadají, že tam jsou i vytvořené jejich avataři, jejich virtuální podoby. A vypadá to, že nám hra možná nabídne jeden z těch zajímavých, opravdu zajímavých soubojů, který v historii F1 proběhl. Těšit se na vydání můžete už 25.6.2019, takže už je to zanedlouho a uvidíme, co nakonec hra přinese, kolik trailerů ještě Codemaster vypustí a v případě nových informací samozřejmě padnou tyto informace i zde v tomto pořadu. Pojďme dál. Jako každý rok jsme se i letos mohli těšit v tomto období na rally Šumavy. Rally Šumavy určitě skončila zajímavě, bohužel pro Jana Kopeckého skončila ta šňůra 24 vítězství, kdy vítězil od soboty 12. června 2014 a vítězil v podstatě až do soboty 27. dubna 2019. 4 roky, 9 měsíců a 15 dní Jan Kopecký vítězil v RZ-ách a byl neporaženým mistrem v České republice. To všechno se změnilo tuto sobotu. Začátek druhého dne ještě vypadal v podstatě tak jako každý jiný den. Sedmá zkouška za námi, v té byl nejlepší Václav Kopáček se Škodou Fabii R5. Ale Jan Kopecký se Škodou Fabii R5 také navýšil svou časovou převahu na Václava Pecha, který jezdí s Fordem Fiestou R5, na 52,7 sekund. Vypadalo to, že Kopecký nebude mít problém opět prodloužit tu vítěznou šňůru. Bohužel přišlo, dalo by se říct, drama. A na nejdelší zkoušce v sobotním programu na rychlostní zkoušce Strašínská, která je 19,29 km dlouhá, tak měl bohužel vedoucí Kopecký defekt, musel měnit kolo, ztratil minutu a půl a po téhleté RZ, kterou nakonec vyhrál Pech, sám Kopecký prohlásil, že určitě těch 43 sekund, který v cíli ztrácel Kopecký na Pecha, nebude mít možnost stáhnout a vítězství to nebude. Takže přesně podle jeho slov to taky skončilo. Dokázal se z třetího místa ještě vyhoupnout na druhé místo. Takže konečné pořadí 54. rally Šumava Klatovy bylo Pech Uhel, Ford Fiesta R5 s časem 1.32.19. Druhý za ním skončil Kopecký a Dreiser se Škodou Fabii R5 se ztrátou 12,7 vteřin a na třetím místě se dovez Mareš s Hlouškem se Škodou Fabii R5 se ztrátou 18,3 vteřin na prvního Pecha s Uhelem. A my jdeme dál. A u rally ještě nějakou chvíli zůstaneme. Stejně jako se jede mistrovství České republiky, je v plném proudu i nejznámější soutěž v rally WRC a má za sebou odjetý druhý den Argentiny, argentinské rally. Průběžný vedoucí jezdec Thierry Neuville, omlouvám se, jestli to čtu špatně, s Hyundaiem i20 Coupé WRC i po druhém dnu vede. Sebastian Ogier v této zkoušce měl bohužel dost problémů a proto se nakonec propadl. Jeho
Problémem, s kterým bojoval, byl technický problém s posilovačem, kdy mu posilovač přestal fungovat, což v rally vozidlech opravdu není zrovna komfortní. A projetí celý RZ to hodně stíží. Celou chybu zavinil v podstatě jen špatně napsaný rozpis pro seznamovací jízdu, kdy v jednom úseku museli vozidla projet bránou. Bohužel Sebastian Ogier měl špatně toto ve svých textech napsané a povedlo se mu tak trefit tu bránu a poškodit si posilovač. Takže se propadlo až na čtvrté místo. Ty potíže pokračovaly i v další zkoušce. Ztratil dalších 25 sekund a klesl až na šestou příčku. Do konce sobotní etapy se však vyšplhal na čtvrtou příčku a před závěrečným dnem hodil necelé 3 sekundy od stupňů vítězů. A my se spolu momentálně už vrhneme na našeho dnešního hosta. Jsem rád, že pozvání přijal. A pojďme na to. Host nejvyššího převodu právě teď přichází. Tak jo. Jdi do toho, Karle. Nebojte se, já použiju. Můžete zapoložit aspoň dát sem, já abych to vyhodil aspoň blíž, jako víc. Já použiju prostředí i z tady toho. Rozumím, jasně. Hostem v dnešním pořadu je můj dlouholetý kámoš, dal by se to tak říct, když někdy o tom celkem pochybuju, jo, abych pravdu řekl. Ale tak, takový jsem já. Známe se dlouho, byli jsme kolegové v práci, od té doby se v podstatě furt bavíme. A stejně jako já se tenhle člověk pustil do streamování, takže ve streamování je takovým fakt největším rivalem v téhle chvíli. A já jsem každopádně rád, že pozvání do tady toho pořadu přijal. A na Twitchi ho najdete jako Strakose87 King, kde vysílá po většinu času Fifu. Snaží se hrát většinou Fifu, málo kdy hraje něco jiného. Více věcí nám potom stejně při rozhovoru řekne sám a já si myslím, že se na to můžeme rovnou vrhnout. Takže pojďme vyzbírat a pojďme se ptát. Takže Pájo, první otázka. Co tě vedlo ke streamování? Takhle otázku na kilo mi dáváš, ale hned za Ano, začátku. hned ze začátku na to půjdeme pěkně zostra. Stream? Baví mě to, no. Baví tě to, ale co tě k tomu přivedlo, nebo Co mi to už jedlo? jaká myšlenka, nebo co bylo takový to první, co v podstatě bylo, že jsi si řekl, hele, zkusím to ty vole, prostě zkusím streamovat, uvidíme, co to udělá. Že tak jako asi motivace něčemu, abych jako, že je dobrý pocit, když tě sledují lidi, když tě sledují teda jenom dva. Bylo by lepší aspoň dali 20 minimálně z začátku už, když by to chtělo, už na to čekám dlouho. To chápu. No a jak na to momentálně v podstatě jsi? Tak není to nějaká žádná sláva, jako někdy mě sledují 4, podařilo se i 10, Kolik máš sledujících? nějakých 56, Tak to ale už jsou jako hezký čísla, ale jako celkem. Lepší by byly u toho živého vysílání, jako třeba těch 56. To už by člověk si říkal, že pro někoho to fakt dělá, jako snažím se jako taky živo samozřejmě něco dát ze sebe. Nevím, jestli zkušenosti, to nevím, protože ve FIFA jako taky bojuju, začínám s tím, to chci se někam vypracovat, samozřejmě. Snažíš se na fanoušky, co napíšou, nebo tak reagovat, nebo jako se jich moc nevšimáš, když jde o důležitý nějaký zápas, nebo i tak se snažíš prostě vnímat. Samozřejmě, jako snažím se určitě jako je vnímat, že jo, abych jim odpovídal, když se mě něco zeptají, že jo, ale když je to nějaký zápas, který chci vyhrát, tak to jde trochu lehce stranou, ale vždycky po zápase nebo po čase se zkusím aspoň vždycky to podívat a odpovědět, že jo. Jo,
Výpověď budu dávat, tyjo. Vyslechování. Říkal jsi, že těch, co ti přijdou sledovat na živý stream, jsou většinou 4 nebo tak nějak. Co tě v podstatě drží dál u toho, aby si stejně streamoval a v podstatě s tím nesek a neřekl si, hele, tohle to nemá cenu, je to pro 4 lidi, to prostě stejně prostě už streamu nějakou dobu a nejde to, tak prostě to nemá cenu. Co tě drží u toho, že prostě dál to zkoušíš? Tak jako já to je pro sebe, takže jako mě to nevadí, když bylo se aspoň ty 4, tak já to jsem rád samozřejmě. A jako já to dělám pro radost, že jo, dělám to pro zábavu, takže nevidím zatím v tom nějaký jiný potenciál, že by to začínal dělat pro peníze nebo něco, že jo, takhle možná každý začínal taky. Takže jsem asi první ani poslední si myslím, který takový, dá se říct na bodu mrazu, nebo jako, že to teprve ještě nejde, i když musím říct, že to třeba trvat půl roku, může to trvat třeba rok, může to trvat třeba 2 roky, 5 let, klidně. Záleží, jak asi, jaký to úsilí do toho dá, no, a jako, co pro to chce udělat, že jo. Zkoušíš si divák nějak motivovat? Motivovat. Nebo něco jim předat? Jo, tak asi možná jako z té Fifi, jako když hraju co nefak jako nečil si tu Fifu, že jo, tak zkušenosti možná poradit, když ty, pro ty horší určitě asi poradit, že jo. Ty pro ty lepší to, ty možná jsem tak snil, jako, co tam máme jako za strategie a podobně, ale každý nějak hraje. Myslíš si, že už jsi na takový úrovni, aby si mohl dovolit jakoby těm slabším poradit? Možná jenom malinko to v něčem. Úplně, vím, že 100% neznám všechno, co tam je. Tady si jsou FIFA taky seznamu, co se týče v onlineových zápasech a hlavně ve futku, to je můj první rok, že ve futku, co dělám. Ve FIFA 19, v 18 jsem to ani nehrál. Nebo jsem tam možná něco uhrál, ale nějak mi to nezajímalo. Jak se ti momentálně daří ve FIFA? FIFA? Tak ve futku, divize 6, jsem pokročil ze 7 po nějaký době aspoň. Samozřejmě můj cíl jako se dostat do 1, že jo? Doufám, že se tam dostanu jednou. A hlavně ty turnaje, no, zkoušet, že jo? Kde už se o něco jako fakt opravdu jako hraje. Takže tam se aspoň člověk dozví na nějaký úrovni, asi tak plus minus je. A nějaký turnaj už za sebou máš? No, něco už jako, jo, no. Jak se dařilo? No, můj první turnaj asi byl vlastně nejlepší, to musím přiznat, jako jsem docela byl sám překvapený, protože jsem ani nevěděl, jak to mám pomalu tyhle samé registrovat a všechno možný, že jsem s ním trápil docela dost. A to bylo za e-sport za Spartu, to bylo turnaj, aby jakoby vítěz bude mít má e-sport, že se Spartou, bude hrát pro Spartu e-sport, FIFU jako do Tránsku. No, což já jsem skončil nějaký plus minus, nějaký 40, 46. místo z 360, co bylo v té kvalifikaci, kde jsem byl já. A bohužel jsem teda nepostoupil do dalšího onlineového jakoby toho, že postupu jako vyřazování, už takhle. Ale tak se příští rok to bude znovu a pokusím se zase pokaždý zase nase do kulečka, dokud to nedám. Ty jsi taky členem klubu, který pořádá různý menší turnaje a jsi jedním ze správců. Ta myšlenka správce byla z tvý hlavy nebo přišla od jinut? Já myslím, že přišla určitě od jinut, jo. Já to málo kdy zasáhnu nějakým stylem, protože nemám úplně čas na to jako řešit všechno. Protože mám i rodinu, takže míříme k další otázky na tělo. Jak v podstatě tvoje rodina podporuje streaming a to, že v podstatě zkoušíš něco udělat ve streamu, když vemu potaz to, že vyděláváš klasickou prací, takže v podstatě ten čas není až tak velký. Není. A v podstatě, když si vemu, že si v práci potom následně přijdeš domů a zapneš stream, tak představa toho, že jako najednou prostě přítelkyně musí počkat a ty streamuješ, jak ona to přijímá? No hele, asi z většina přítelkyň to přítelkyně vnímá negativně. Protože ženy a když mám už PlayStation, je docela někdy problém, co si budem říkat, že jo? Takže mám ani spoustu lidí, co jakoby problém nemají, prostě přítelkyně to přijme, nevím, prásím, kde se zahrá 2-3 hodiny, nebo spousta streamerů, když to takhle vemu, tak má přítelkyni, která prostě naopak v tom podporuje, jak to máš ty doma. Tak podporu to asi nějak nemám, ale tak to je tím, že jako kdybych asi jo, dost diváků a vydělával bych jako nad tím, jako, že třeba tak by asi, já bych to určitě jako otočilo, že jo.
Takže ale... úplně v začátcích tě nepodporuje. Teďka určitě ne, no, spíš to schytávám doma. Že zase hraju nebo tak. Jakože. Ale říkám, nejsem určitě první ani poslední. Bylo takovou záminku, že se přijmul pozvání semhle do toho pořadu. Bylo to, že jsi si myslel, že třeba ten pořad bude tak sklížený, že ti přinese víc diváků i na Twitch, že tady se prostě ukážeš, nebo co v tom bylo? Ale já spíš to bral jako pozvánku, že jsem to chtěl podpořit hlavně u tebe. Díky. Že zkoušíš něco, tak jako třeba se to chytne, lidi o to měli zájem, tak jako říkám, proč ne, že jo, jako podpořím jako kamaráda, že jo. Nějak jsem o tom neuvažoval, že jestli mi to jako, mě jako zvedne sledovanost nebo něco, ale když jako jestli jo, tak jako tím líp, že jo. Jako. Jak dlouho jezdíš Gran Turismo? Chviličku. A ty jsi mě přivedl ty, takže jako donutil jsi mě koupit a jako jezdíme, ale nejezdíme zase půl to. Ta FIFA zabírá hodně času, jako se dá říct. Ale jako když se člověk chce odreagovat, tak to Gran Turismo na to je dobrý, jako si myslím. Jsou tam zajímavý závody, takže to je to dobrý. To určitě je pecka, kupujte Gran Turismo a pojďte hrát s námi. Máš zkušenosti jízdy s volantem? Hele, taky asi minimálně, v reálu asi víc. Co vlastní za auta? Když já? Jsem u Gran Turismo, tak co vlastní sám za auto? Žádný, hele. Maximálně Angličáka, tak ty. My tady nevedeme. Takže Gran Turismo máme ještě tak chvilku, zkušenosti s volantem nějaký minimální máš ve skutečnosti víc. Skončili jsme u toho, jaký auto máš ve skutečnosti. Jaký auto mám rád ve skutečnosti? Ne, jaký vlastníš? Já žádný, ale přítelkyně vlastní, takže jezdím s Opel Astrou. Takže si závislí na tom, že ti přítelkyně půjčí a nepůjčí auto, ještě jí zlobíš tím, že v podstatě streamuješ. Já si asi. Tak to máš jednoduchý. No dobře. Dál mě zajímá v podstatě přesně to, na co jsi narážel. Co se ti líbí za auto, co bys si přál za auto třeba? Wow. Jo, když to bral neomezeně, finančně, tak asi můj jaký idol nebo co bych si jako přál, že bych jako jezdil. Něco spíš, co prostě bys si mohl dovolit a chtěl bys to. Tak na to, že mám asi rodinu, tak asi už to nebude žádný sporták. S tím se asi můžu rozloučit. To by mi musel s tím asi hodně vydělávat, abych koupil víc aut. Kdybych to měl brát, který bych chtěl jakože sportáček, asi by to byl nějaký bavoráček. No. No, jak se těšil na kolo v autě za rozumnou cenu? No, určitě dost. Když jsi věděl, že to má přijít? Určitě dost, protože volant. Se každý zajímá, ale je to lepší než ovladač. Pojede se samozřejmě na volantu Trustmaster T150, nedělám tomu reklamu za peníze, je to můj osobní názor, ten volant je velice dobrý a pokud chcete a zamýšlíte to, s ježděním online aspoň trošku víc vážnějíc, tak určitě dobrá investice do začátku. To asi jo. Takže volant, no co dál? Jenom volant? Zkouška volantu bylo jediné, co tě lákalo? Tak určitě i ten čas, který tam chci zajet. A na jaký čas si věříš? No to nevím. Jsi na to zvědavej? Jsem na to hodně zvědavý, jo. No dobře, no, tak jo, tak pomalu se půjdeme podívat na tvoje kolo. Tak Astra Cross 87 King už je připraven na startu. Přidává plyn. A je odstartováno. Krásně povedená zařezená dvojka. Nájezd do zatáčky vrchol pyramidy. P
ruce na brzdy, ale vybírá to široký na výjezdu, vyjíždí statě. Následuje žížela. Prvně doprava, následně doleva a ještě menší zatáčka doprava. Žížela vypadá čistě projetá, i když byl tam trošku větší výjezd v první části žížely. Ale už se blížíme k zatáčce, která bude pojmenovaná podle vás. Prudce na brzy strhnout volant doprava. Opět výjezd z trati, blížíme se k bumerangu. Tam lehce na brzdu, krásně jenom líznul kraj obrubníku a už jsme v cílový rovince. A projíždíme cílem. Je to tak, dámy a pánové. Takže teď jsme viděli tvoje kolo. Co na to říkáš, jak ses cítil? Já? Jak jsi se cítil? No, nejistě. Bál jsem se na tom volantu, to neříkám vůbec nic. Jaký to byl pocit? Jo, jako dobré, určitě musel být člověk na to vlastně jezdit častěji, aby si vůbec zvyknul, že jsem určitě víc, vím, že jsem tam někde se docela bál, tak jsem to hodně brzdil, nebo dal málo plynu. Jak jsi se cítil s tím Mini Cooperem, jak ti sedlo to auto, jak se drželo na trati podle tebe? No, pro mě asi nic moc, no, jako to auto, jako to samozřejmě, takže auto je nějaký. Jeli jsme s Mini Cooperem, takže jako ten Mini Cooper, on je, je to dobrý autíčko, je to mankatý, hbitý a proto bude proto i nebezpečný. Bál jsem se, že vyletím ztrátí minimálně, aspoň jednou. To se nám nepodařilo. Tak to se nestalo, no, takže si myslím, že můžeš být na sebe hrdej a ten čas znám a myslím si, že můžeš být na ten čas opravdu rád. Za ten čas opravdu rád, já už ho znám. A jsi v podstatě druhý jezdec, který tady zajítí tady čas. Já jsem byl tím prvním testovacím jezdcem, mi se povedlo kolo zajet, i když jsem ve stavu, o kterém radši nebudu nic víc říkat, tak se mi povedlo zajet za 1.17,6, řekl bych. A tvůj čas? Jsi na to zvědavej? 100%. Já si myslím, že už i diváci to chtějí vědět, že už jsou taky napjatý. Necháme ho ještě chvíli čekat a jenom řeknu, co bude následovat. Po tady té chvilce se vrhneme na single playerový závod, který bude v kategorii GR4 odjet. Budou to tři kola na nejtěžší trati na světě. Podle mě tedy alespoň, to znamená na Nordschleifu, uvidíme, jak se tam povedeme. No a my se vrátíme tedy k tomu času z Trakose. Ten si tady sundává čepici, je zvědavej. Jedro. Volant ti teda seděl? Jo, jako dobrý, ale říkám, no. Nejezdím na volantu, takže pro mě nezvyk, že jo, strašně. Tak ale auto řídíš, jo, takže určitě jakoby nějaký nájezdy do zatáček a tak tušíš, jak by si měl vybírat. Asi jo, trošku jako... Na jaký čas si věříš? No, když překonal tebe, tak by to bylo asi fajn, no. To by mě asi nic potěšilo. Na jaký zhruba čas si věříš, prostě? 1.17,6 byl zhruba čas můj. Nějak tak, možná o něco méně. Ale bylo to 1.17. Já si myslím, že bude asi něco jako 1.18, 1.19. Podle tvýho času, tak to takže... Čas Trakose 87 King na naší trati s vozidlem Mini Cooper je 1,5862. Wow. Takže 1,15862. Yes. A je tady první v naší tabulce momentálně. Jde na první místo, tak. Já ti samozřejmě gratuluju, a já ti děkuju za účast tady, ještě jednou se s tebou rozloučím, moc děkuju, že jsi přišel, že jsi tady s náma byl, že jsi se podělil o své zkušenosti a
určitě, jak už tady padlo, navštívte ho na jeho Twitchi Strakos87King, 2O upozorňuju. A užijte si taky streamy, na kterých je on a na kterých se vás snaží bavit. Já ti děkuju za návštěvu, děkuju za tvoji účast v vozidle za rozumnou cenu. A kdo ví, třeba ještě někdy se určitě v nějakém díle sejdeme, pokud se to tady chytne a pojede to dál. Uvidíme, jak se to bude celý dál vyvíjet. Já ti díky za podporu v prvních dílech. A třeba někdy. Měj se, pane. Čau, čau. Čau, čau. Hele, děkuji za pozvání. Něco ještě divákům chceš říct? No, jsem lepší, no. Jako vždycky. 那 chování tohoto auta po tom závodu určitě náchylný k přetáčivosti. I přes fungující TCS má to auto sklon přetáčení a ve spoustě zatáček se s tím autem opravdu perete. Nemluvím o chvílích, kdy náhodou lehce vyjedete ztratě. Stačí nepatrně najet mimo trať a to auto získá obrovskou tendenci k přetočení. Že to auto je vyvážený, ale samozřejmě pokud nejste nějak extra zvyklí na vozidla se zadním náhonem, pak vám to bude dělat velký problém, protože jak už jsem říkal, tohle auto má motor vepředu a ten motor je obrovský a ten lehonký zadek tomu samozřejmě neprospěje. Thank you.
Je fakt, že jsou chvíle, kdy vám auto zachrání zadek. Ale samozřejmě vznikají i chvíle, kdy vás auto zradí na takové části, kde byste to v podstatě absolutně nečekali. Což se mi při tomto závodě stalo, bude to vidět za chvíli. A takové situace vás potom opravdu dokáží překvapit. Přenášení váhy toho auta ovšem není vůbec špatný. Tak vám to auto dovolí dělat neuvěřitelné věci a bude vám na té silnici sedět. Je to všechno o ovládání, hlavně toho plynového pedálu, na což si teprve v téhle hře zvykám. A proto je to taky znát na finálním celkovém podání. Nakonec se mi stejně povedlo předjet i posledního závodníka, dojít se tak pro vítězství v tomto závodě. Ale nicméně Nürburgring Nord 5 mě zanechává velkou hlubokou stopu kor s tímto vozidlem a budu rád, až se na tuhle trať vrátím. Trošku jsem vás mystifikoval, GR4 to nebyla, nakonec jsme jeli se sériovou výrobou Mercedesu. Závod to byl zajímavý, vy jste viděli samozřejmě čistou jízdu nebo prostřihy jenom těch pasáží, které byly lepší. A hádám, že jste asi zvědaví na to, jak to celý dopadlo. Pár karambolů tam bylo, to se přiznám, ale tak... To se stává, nikdo není nejlepší. No dobře, vraťme to tam.
Stát se něco podobného ve skutečnosti už byste nejeli. Otázka je, jak podobný je ovládání skutečného vozidla, skutečného Mercedesu AMG ve srovnání s hrou, ale mělo by to být velice podobné. A tady je přesně to, co jsem říkal, stačí najet trošičku na trávník a auto vás vytrestá. To je jedna z věcí, co se mu minimálně v téhle hře musí nechat. Váha se přenáší plynule a pokud jedete jistě, ne tak jako ve většině případů já, snad se nedosekám podobně jako v tomto případě. Takže teď už jste to viděli celý. Několik bouraček tam samozřejmě bylo. Jak říkám, to auto je náchylný přetočení i přes zapnutou kontrolu trakce. Nebylo to zrovna nejjednodušší, taky tahle ta trať je velice technická a člověk na ní musí mít dost zkušeností, aby ji mohl zajet perfektně čistě. Nicméně auto mi celkem sedlo, nebylo to úplně nejhorší. A jo, určitě bych si dokázal představit, že s ním odjedu nějakou sérii závodů v téhleté hře, která by mohla být i úspěšná. Auto se určitě nechová špatně, je rychlý, dokáže vás v zatáčce podržet, ale nesmíte s ním samozřejmě vyjet mimo teda, což mi se povedlo několikrát, jak jste ostatně mohli vidět. A proto taky vlastně celý ten výsledek byl takový, jaký byl. Každopádně s tou jízdou sám jsem spokojen. Určitě spokojen. A je to jenom o zlepšování, co vám budu povídat. Je to jenom o tom zlepšit se. Doufám, že další jízdy na téhle trati budou lepší. Bude nás čekat ještě třikrát ta trať. Každý měsíc se bude trať měnit, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Auta samozřejmě se budou měnit. No a nám v podstatě v tuto chvíli nezbývá nic jiného, než vzít tady toho Mercedesa na naší trať a zjistit, v jakém čase dokáže na naší trati tohle auto, jaký čas dokáže tohle auto na naší trati zajet. Sám jsem na to zvědavej. Je to první auto, který budeme na naší trati testovat pro tuhle tu tabulku, takže pojďme se na to podívat. A uvidíme, jak se mu na naší trati povede. Na Nürburgringu, na Nordschleife, ten výkon byl horší, tak se nechme překvapit na naší trati. A auto už vyjíždí, bez prohrabání, krásně čistě. Blížíme se k první zatáčce, kterou je vrchol pyramidy. Ruce na brzy, auto se naklání dopředu, smíká se, ale zatáčka krásně vybraná. A blížíme se k žížale, nájezd doprava, hned po něm následuje zatáčka doleva a pak ještě jednou doprava. Auto se hodně smíká, vidíme to, ale podařilo se udržet auto na trati a už jsme na výjezdu a blížíme se k zatáčce, která bude pojmenovaná podle vás. Tohle vypadá opravdu hodně rychle, prudce na brzy, auto se opět překlání, smíká se v té pravotočivé a jsme mimo trať na chviličku. Hned potom nájezd do bumerangu, ten vypadá čistě projetej a už se blížíme k cílové rovince a dojíždíme do cíle, je to tak. Takže právě teď jste měli možnost vidět na naší trati Mercedes, který byl účastníkem závodu na Nordschleife. To auto se i na naší trati chovalo celkem slušně, až na to, že ve spoustě zatáček mělo tendenci cukat a přetáčet se, jako stejně na Nordschleife. Ale určitě se to tomu autu dá odpustit, jinak na ovládání skvělé auto. A jakýže tedy toto vozidlo zajelo čas na naší trati? Na naší trati
Tento Mercedes zajíždí čas 1 minutu 5 vteřin celý 0,92 desetin. A to je pro dnešek, dámy a pánové, všechno. Já jsem rád, že jste vydrželi až do konce, pokud jste vydrželi až do konce. Doufám, že jste se bavili, že se vám to líbilo. Pokud ano, zanechte like, zanechte odběr, klikněte na odběr. Budu rád, pokud vás to bude dost. Druhý díl už je v přípravě, už mám i hosta, který by v něm měl vystoupit. Ale to všechno závisí především na vás, jestli bude sledovanost tady toho dílu, takže přijďte, sdílejte, dejte o tom vědět. Pořád je tu pro vás, snad se bavíte a snad vás bude bavit i dál, aby ukážete váš zájem. Jak říkám, zanechte odběr, zanechte like. Podpořte mě na mém Twitchi www.twitch.tv/mckarlgnos nebo přijďte na moji facebookovou stránku, kde se vždy dovíte informace o tomto pořadu a já informace i o dalších streamech. To je pro mě, ode mě v tuto chvíli vše a já se s váma loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu. Mějte se, lidi, čau čau.